byla italská lodníková píseň, zpívaná částečně v jazyce, kterému ani my sami nerozumíme. Měla by to být skotská galština. A tady jste atmosféry toho lodníka, který odplul někam do toho jiného přístavu, přesměrujeme se úplně zase do jiných sfér. Určitě všichni víte, jak vypadají motýlí housenky, ono to žije dlouho, vypadá to různě, někdy i méně vzhledně, pak vznikne ta kukla, pak se z toho vylíhne ten krásný motýl, který vyletí a tak, jak ta housenka žije dlouho, tak ten motýl někdy žije poměrně krátce. Je to ta pomývá krása motýlích křídel. A my máme na dnešní večer nachystanou píseň Butterfly, která vlastně pojednává tady o tom, jak ten motýl z té kukly vyleze, jak si vysuší a napne ty křídla, jak se rozletí po krajině, aby umřel.